Tak jo, tak já otevírám už žaluzie a olej nechávám zavřený. Tak jo, tak jak říkal Jarda, tam se sejdem. Okay. Tak, a když se dostanete do vzduchu, tak zmačkněte brzdy, aby se přestali točit kola. Jsem zlítnul jak pán už. Nevidíš to. Chlost, jsem trošku zvýšil. A já jsem se malem rozflakal jako pán, protože jsem čumil na páku. Dobrý. Super, super. Tak u 200 km to je rychlý. Cardonville, musím zkontrolovat mapu. To je někde tady poblíž kluci, Cardonville. Když to hlásí. Ale vidím nízko letadlo nad tím naším budem. Vlastně pod náma. Pod náma, Simone, na jedný hodině, na 12. Vidíš ho? Nízko. Nad mořem? To něco točí. Nad mořem? Ne, přímo před tebou. Přímo před tebou, nad tím. Jo, vidím. Vidím. Kluci, já vám to řeknu. Je to foka. Foka. Remak. Točí. Pojďme na ní. Teď nevím, jo, už na něj utočí ta pozemáky. Ten nosí, ten má bombu snad, nebo co má? Zkusím ty rakety, jo? Neskusím, protože vůbec se mě neaktivoval. Jo, někdo z vás je rychlejší, je za ním? Možná trošku si od... Nad vodou letí na sever. Vidím Mišáka vlevo ode mě, toč doprava. Jsem za ním. Tyjo, ten je rychlej. Mustang, bacha, je to co? Jo, Mustang je, vidím ho. Tak Mustang ho asi dostane. Vidíte tu loď na druhé hodině? To je naše. A on má bombu, ten chlapec. Ale ten taky zkouší na něj rakety. Točí levou. Vidím. Mustang, ano. A on ten prostě nepouští tu bombu, víš? Ten prostě chce zautočit. Už to dostalo. Jo? Teď já nevím, ale kde je ta foka? Jo, tady při tomu kurz 60. Při zemi. Mustang už po něm jde zase. Bacha, je tam ještě jedno letadlo, chlapi. Tam ještě jedno letadlo před ním. Jo. Jo, tady přede mnou. Vidíte, tam je ještě jedno letadlo, vejš? Jo, teď se někdo rozflákal z nich. Ne, furt se perou. Pozor, nepřežente s otáčkama, jo? Ne, mám dva, tři. Furt ten Mustang ho furt pronásleduje. Bacha, ale přepůjde se tady ještě jednou letadlo, musí. A tam u lodi je další. Od pobřeží. To je další Mustang. Dobrá, ale tady je další nějaký boj u toho kousek od lodi. Jsou dva dogfighty před náma. Nízko nad vodou.
jeden stoupá. Je to Mustang, je to Mustang. Čekej. Jeden Mustang a to letadlo za ním, to je... Jsou tam tři letadla. Já tě asi vidím. A já letím k tomu kouři. Taky, já taky. Jsem nad vodou, podél pobřeží, jo? Já jsem nad zemí už, jsem nad pobřeží. Zkontrolujte si. K tomu velkému u té vody. A už tam vidím... Ne, to je ten oheň tam. A vidím tam kontakt, který letí zpátky. Jakoby k nám. Vidíš ho, Aleši? Teď klesá. Já ho vidím, vidím na zemi. Dáme se podívat na to? Jo. Teď mám jedno letiště a teď letím k jednomu kontaktu, který je... jsem trošku ztratil. Jo. Jo, vidím, já ti řeknu, co to je za letadlo. Bevko, jsem za ním. Ale je daleko ještě. A myslím, že mě nevidí. Točí levou a stoupá. Dělám ti šestou. Dobře, ježiš, proč nemám... A tam je další letadlo a to je... To je další bevko? Jo, a my za nima. To jsme my. Vidím vás asi oba. Vidíte po sobě střílej. Aha, takže jo, jeden je, z nich je náš v tom případě. Tak pojďme, třeba jednoho sejmem. Tady za mnou je Išák, dobrý. Fuj, jsem se lek. Tady vidím, vlevo. Vypadá to jako bevko. A teď na mě otočí... Foka. Ne, to je Išák. A já mluvím a zase jsem si to nezmáčk. Foky je za mnou. Vidím. Za ním. Teda ten Išák krásně točí. Jo, ten je perfektní, kluci. A oni jsou tři letadla za sebou, tak jak to je teda? Vy jste dva, oba... Ne, pozor, tady mám pocit, že... Za jedním z nás je... Jo, pozor... No pozor, ale za tebou je Bevko, myslím. Koukni se, jestli nemáš na šestou. Jo, střílí. Po někom z vás. Nejsem já. Tak to je Jarda. Já jsem udělal zvrát a udělal jsem ho moc. Toč pravou, Jardo. Já se přiblížím. Já jsem bezvědomý. Jo. Tyjo, tady ho, tady ho. Dobrý, já jsem za ním. Tak schválně. No, vypadalo, že jsi nějak... Tak teď jsem za ním. Zapínám boost. Ježiš, ten je rychlej. Letím za ním, ale já jsem měl střílet, já jsem se chtěl ještě přiblížit. Teď točí levou. To je Foka. Foka Anton. Byl za tebou. Jsem za Antonem, ale ten je rychle jako prase. Aleši, ty seš na tom jak? Já
jsem na tom dobře, ale nevidím teď nic. Teď jsem se podíval jenom na otáčky a už ho zase nevidím. Jedna foka je nízko a točí je nad... ty prdě. Tak schválně, odkud přiletí. Já jsem v kilometru a půl. Utočí na naši loď, jak je tam na začátku, kdybys byl někde poblíž. Jo, já jsem zase u toho ohně. Jo, tak já letím taky k ohni a z východu. A někde za mnou by měla být foka. Teď jak jsem klesl z 3000 metrů, teď mi zase ten... Ty teploty klesly strašně. V jaký výšce seš? Už jsem skoro u toho ohně. Necelý 2 kilometry. Jo, ty seš vysoko. Jako pod mořem, pod moře letím. Jo. Bacha, nepřežen s otáčkama. No, a to se vrátě na 3 nastoupá. No, pojď frajere, pojď. Jo, dělá parádičky. Zkusím na čelňáka. Ježiš, oba jsme netrefili. Oba jsme netrefili. Ale křížová palba, to bylo dobrý. Tak pojď zmrde, pojď. Nevadí, on se otočí a zkusí na nás zase. Nesmíme ho ztracet. Točí pravou. Ale já zkusím... U ohně, přímo, nad ohněm... Hele, zase na čelňáka, Aleši. Trefil ho! Ty a myslel, že jsem mu to nandal pěkně. Jsi za ním? On taky trefil. Jo, dej mu. Taky. Nad vodou. Myslím, že má problémy. Pomalu se blížíme. Rakety jsi zkoušel? A jak to žádný nekouří, já mu zasah motor normálně na čelňáka. Já ho taky trefil, vlastně jsem si to myslel. Počkej, bych neposeral otáčky, dobrý. Jsem nepřečil nějaký další, já jsem to. Já doufám, že on se musí otočit, protože takhle letí na Anglii, tam by určitě nechtěl. No, zdá se, že jsme ho moc nepoškodili, já jsem si už myslel, že je náš. Rebel. Aleši, vidíš ho? Jo. Zase zkusím. Jo. Ty vole, dvakrát jsem ho trefil. To není možný tohleto. Chcipni. Ty vole, to je nějaký cheater, nebo co to je? Na munice. Ne.
já se vracím domů, musím bez munice tady to. Dobře, dobře, přežij to. A kousek u té lodi jako směrem na východ, kluci, se zase zápasím s tím, tak jestli máš munice, Jardu, se můžeš připojit. Ty první, co je u nás. Tetlita přímo k té lodi. Nízko nad vodou Foka Anton A8. Jo. Počkej, Tetu točí na někoho. Aleši, na tebe asi. Aleši, asi na šestou. Jo, je za tebou. Vidíš ho? Nevidím. Je za tebou, Aleši. Nebo to je... Teď střílí po někoho. Toč zpátky na jich, jo. Já jsem za váma. Toč nad vodou a leď zpátky. Já jsem za váma, ale jsem daleko. Aleši, já bych tě ochránil, se pokusil, ale nevím tě. Řekni svůj polohu, jsem v dělotě. Nad mořem. Musel daleko. A víš ty dělotě? Točí levou teď. Jestli tě ztratil, anebo se chystá na... Jo, ty zase točíš na něj. Dobrý. No, já bych aspoň trošku teď bych měl krásnou pozici, kdyby měl věci, teď bych dostal. Nemám nic. No já mám, ale jsem daleko. Ale teď mám normálně úplně... Zaměřovač. No úplně, ale celý zaměřovač ho mám. Teď jsme u té lodi, Jardo. Nad lodi přeléta. Oni jsou dvě ty lodě, takže ta, co je víc na východ, ne ta první. Vidím, ale já zase mám munice. Vidím, já vás vidím. Já budu trénovat. Zkus ho, ono to možná přežiješ. Hezky, ale počkej, já se Počkej Aleši, počkej, už jsem... Já čekám. A možná tě se střelím, jo? Není to jistý. Ale já jdu pryč. No, víš, jak jsem levej. Počkej, se až budeš blíž, on už mu to naletí. Ho. Ty mě sundal něco, mě někdo sundal. Jo. Ne, ty jsi ho zabil, to by... Ne, dobrý. Ještě jeden, bacha. Jo, a kde? Já nevím. Jestli jsem tě nesundal, já... Ne. Hele, ten sestřel to připsal oběma. Jsme hvězdi. To bylo pěkný. Já byl za ním fakt snad 10 metrů. Jo, viděl jsem. Ale on opravdu asi měl problémy s tím, ale proč nekouřil, to jsem nepochopil. Hajzel. Teda, tak tohle to mi spravilo náladu teda. To bylo dobrý, jo. Já se houpu na moři, ale bacha. No já se rozlížím, ale já nevím, jestli jsem tě v tom nesundal, ale... Ne, to už se potřebuji, musím jít za váma. Ale připsalo ti to nějaké body asi za to, že jsi ho poškodil. A to byla nějaká lama, asi. Jestli to přistanu, tak to bude dobrý. Ne, to už jsme zlikvidovali, tu hrozbu, a tady z těch lodí by na to stříleli, takže si myslím, že teď poblíž letiště nic nehrozí. Se pokusím přistat, jestli jsem to náhodou nezapomněl. Ale to bylo moc dobrý. Jo, já jsem daleko. Od letiště, kolik mám paliva? Já to
50 litrů. No, právě že ty foky sice jsou rychlí, ale jakmile dojde k území, začnete točit, tak všichni máme šanci s tím. Je to krásný obrat, ta 16, teda opravdu se to... A ta palebná síla taky docela slušná. Ačkej, by mě někdo nedohnal. Jo, za sebou vidím dálce kontakt, ale daleko. Tak já jsem nad naším schromaštěm, jste tu někdo? Já se blížím, jak jsou ty dvě řeky, tak za chvíli budou ty první, takže tak do 2 minut no, asi. Takže se možná uvidíme, mám tam, já jsem ve 100 metrech. Dobře. No já jsem teď v tom dogfightu hodně přeháněl, jsem byl na max člověče možná i déle než minutu, ale si mi to odpustilo. Jo a vidíš jak to slunce zapadá, tak vždycky, když je skoro tma, tak je restart serveru. Takhle to mají nastavení. Jo, letiště vidím v dálce. Jo. Taky už pomalu krotím rychlost a podvozek. U 200 kilometrů tak je to svížní ten podvozek docela dobře. Tak to si myslím, že server ještě nezažil 3 šáky. To ale nakonec jsme se s ní tady bojovali, teda ze začátku to tak nevypadalo. Já si myslím, že kdyby nepadl ten server na začátku, tak to bychom absolvovali minimálně tak ještě 2 polety. Já se měl mátu na přistání. Já se blížím taky runway už. Já akorát nevím, jestli je to letiště, myslím, že jo. Jo, je to ono. Tak blížím se. Klapky 20 stupňů víc ne. A chvíli leť nízko. Leť nízko. Teď se blížím na přístaní zase já. Rozsvítím. Já tě vidím taky, jak přistáváš. Jako boss. Já ještě nemám dole podvozek. Tak ukáž, já se natočím. Jo, vidím tě, tak pojď. Chceš hodně vysoko ještě, no? Ne, a to nespěchá. Ne, já musím to srovnat. Jo. Klidně přijde i plyn, neubírej to úplně. No, lepší. Opatrně s brzdama. Dobrý. No to je po třetí, po třetí. Tak počkej, já se zařadím k tobě. Já vám ještě ukážu svůj vzhled, kucí. Ukaž ještě vzhled.
Jo, tady tím nad, jak jsem vám říkal, vedle hodin. A já se teď k tobě zařadím. A musíš dát vyskočit třikrát, jak je to. Počkej, ty to řeknu, moment. Počkej, ty jsi za tak pod... Ty jsi za tak pod... Ne, dobrý, ono to takhle blbý ukazuje. Dobrý. Jo, no, jako z té strany od moře přistává. Ale mně přijde, jako že se řítí spíš na mě, než na runway. Pozor, ale klesa profesionálně. To se musí uznat. Klapky máš trochu? Jo, jo, má to dobrý. Je. Yeah. Přidej plyn, ztratíš rychlost. Přidej plyn, neboj se, runway jedlo. Teď možná... Dobře. Ty jsi vystoupil, Jardo, nebo ne? Můžete schrnit případ, já jsem tam jako... Já se přijdu na tebe podívat. Jardo, ty jsi vystoupil? Já vidím, jak jsi vystoupil, ale jiný hráč nevidí, jak chodíš. Tak normálně joystickem, jo? Dopředu a dozadu. Normálně joystickem se pohybuješ. Tak pojďme se podívat na Aleše. Ježiš, ty máš americkou uniformu, jo? Právě jsme odhalili zradce. Počkej, jako můj uhlík má americkou uniformu? Ten, co vystoupil, Jarda, no mají americké asi. No já nevím, co by dali, když se Aleš nehoří, ale musíme ho pochválit, že podvozek má stažený. Jo a ten pilot tam stále leží v kuku, ale furt hejbeš hlavou. Jo. Tvůj pilot žije. Ty se vidíš? Já vidím černo, ale vidím, jak jsem tady hvězdičky nějaký jako otáčí. No normálně točíš hlavu, ty žiješ. A Jarda dojde asi pěšky, ne? Sem. Já taky vystoupím, počkej to. Vystoupit už mi nejde. Ne, ono to asi možná považuje za... Počkej, já uvolním runway. A přijdu pešo. Tyjo, taková sranda. Tak, cipnu to.